Pokoje a dobro. No já když koukám kolem sebe, kdo vlastně tak nejvíc v tom životě zatápí jako z lidí, kdo prudí, kdo tak jako komplikuje život druhým, kdo tak jako dělá dusno, tak jsou to většinou lidi nevyrovnaný. Lidi, kteří sami mají problém, ale přenášejí ten problém na svý okolí. Jo? Všichni ty Stalinové, Hitlerové, všichni ty prudiči, kteří sami vlastně jako sami v sobě mají nějaký problém nevyřešený a oni ho řeší jako kolem sebe. Jo? Jo. Přeháním, jo? Ale jo, samozřejmě, jako ty, kterým se bohužel povedlo dostat velký vliv, no tak potom dělají velký problém kolem sebe, že jo? Ten svůj problém vyřešejí potom na hodně lidech, že jo? Nebo řešejí, oni ho nikdy nevyřešejí, že jo? No. A potom, ale tyhle malí Stalinové a malí Hitlerové a malí, nebudu jmenovat další ty jména, že jo, Napoleonové a podobně, jo? No, jo, ale, a oni to jsou různý typy problémů, který ty lidi mají, to by šlo rozebírat tady hodiny, že jo. Ale vlastně zkuste si tak projít, najděte si třeba 5 nějakých prudičů kolem sebe, který nějakým způsobem skutečně trápí to svý okolí. Jako jsou příčinou takových jako napětí, konfliktů, nesouladů, prostě že kolem nich je, nebo díky nim není hezky jako v tom okolí. No a zkuste se srdcem zahladit a já si myslím, že budete možná překvapený, že zjistíte, že vlastně oni nejsou šťastní. Že vlastně jim se nějak nedaří žít, že jim vlastně něco chybí, že vlastně oni nemají lásku, že jim vlastně v nich není pokoj, jo? Že vlastně oni mají nějaký problém a oni vlastně obvinují z toho svého vnitřního neladu, nesouladu, neštěstí, nedostatku lásky a pokoje okolí a takhle trýznějí, hrabou těma drápkama kolem sebe nebo obvinují nebo něco. Ale marně, že jo, protože ten problém je uvnitř. No. A proč to říkám? No kdyby oni se vlastně jako začali věnovat víc jako tomu, kde ten problém je, no tak nebudou tak rozdrásávat to svýho okolí, že jo. No. A teďka neřešme to na druhý, řešme to na sobě, možná i my sami. Taky někdy se chováme vůči svému okolí nepříjemně, vyčítavě, nebo náročně, nebo nespokojeně, nebo možná i my můžeme hledat příčinu nějaké své vnitřní nespokojenosti nebo něco mimo sebe a ono je vlastně v nás. Jo? Na druhých totiž to vidíme nejlíp, že jo? Ale ono se to může stát i nám, ne třeba v takové dramatické, výrazné podobě, ale člověk se z druhých chyb učí snadněji, že? Takže zkusme se zamyslet, jestli i my někdy vlastně neprudíme. Jestli i my někdy nepřenášíme náš vnitřní konflikt a problém na své okolí, jak oni k tomu chudáci přijdou, že já jsem se blbě vyspal, nebo jak k tomu mé bezprostřední okolí přijde, že tamhle někde někdo mi vynadal a já jsem teď naštvaný, ale odnese to někdo další zákon padajícího hovínka, že jo, známe to. Nebo že třeba já něco v sobě řeším, mám nějaký svůj vlastní to. Ale prostě v okolí to odnese, že jo? Tak tému není potřeba to rozebírat, že jo? A zkusme to promyslet, jestli opravdu jako i my nejsme vlastně v tomto smyslu komplikátoři, přenašeči nějakého vnitřního napětí kolem sebe, jo? Protože já to tím nevyřeším, že to přenáším, protože to vlastně si pak náma může posloužit zlej duch. Jo? Že on v nás vytvoří napětí tím, že štourne do nějakého mýho bolavého místa. Tak ve mně zarejpe tím svým pařátem, že jo. Já jsem celý rozbolavělej, ale já pak to přenáším kolem sebe a stanu se tak jako nástrojem neklidu, napětí, výčitky, konfliktu kolem sebe. Jo? A jsem takovým vlastně takovou prodlouženou rukou zla, že začnu kolem sebe vířit hladinu a je to škoda možná. My máme být šiřitelé pokoje a ne šiřitelé neklidu. Jo? Takže opravdu zkusme si tak jako promítnout zpátky, jestli i my sami nejsme někdy vlastně takovýhle jako přenašeči nějakých jako vzruchů negativních proto, že v nás něco je to.
že nenechat se používat, jo? Nebejt přenašeč nějakých vnitřních napětí na ven. Jo? Samozřejmě já někdy neumím to udržet, neumím to zpracovat všechno, tak to potřebuji dát ven. A tak hledat, když už teda musím ventilovat, když už musím ven to dát, tak hledat způsob, který není škodlivý, který, jo, třeba můžu kamarádce nebo kamarádovi říct, hele, já prostě prožívám takovou nějakou, tu jsem toho takový plnej, tak to třeba způsob, kterým to můžu říct, je takový, abych to někomu neodloupil hlavu. No, můžou být způsoby kultivovaný, nebo prostě varovat to okolí, že hele, já jsem teďka nějaký celý naštvaný, našláplej, řeším nějaký problém, tak se omlouvám předem, jo, varovat třeba to své okolí, nebo tak. Tak to jsem chtěl říct, jakože někdy opravdu jsme vlastně jako, že v nás se něco děje, nebo v druhých se něco děje, ale vlastně řeší se to mimo nás. Pak jsou z toho tyhle zmatky a tyhle, jak v tom, jak říkám, ty velké věci, tak i ty malé věci. Tak zkusme to jenom tak jako pozorovat srdcem u druhých i u sebe. No a hlavně zkusme s tím pracovat, aby jsme si tady mezi sebou nemlátili kvůli tomu, že v nás jsou nějaké bolístky. Tak ahoj.